Pokud sdílíte dokument s více osobami, můžete při práci v dokumentu narazit na zajímavý úkaz a tím je barevný kurzor. Pokud najdete myší na tento kurzor, uvidíte zde jméno uživatele, který v tomto místě pracuje. V našem případě je to Honza Novák. O tom, že v dokumentu pracuje více osob, můžeme zjistit také v okně chatu, které se nachází na pravé straně obrazovky pod tlačítkem sdílet. Přímo při práci v textovém editoru můžeme zasílat textové zprávy. Pokud chceme komentovat přímo určité části textu, stačí daný text označit a v menu vložit vybrat položku komentář. Stejnou funkci můžeme vyvolat i pravým tlačítkem myši. Do textového pole zadáme vzkaz pro Honzu. A potvrdíme tlačítkem. Honza ve svém editoru může na komentář reagovat, může text opravit a zvolit položku vyřešeno, anebo může připsat novou zprávu. Pokud chcete sledovat všechny komentáře obsažené v dokumentu na jednom místě, můžete si aktivovat okno komentářů. Zde uvidíte nejenom komentáře k textu, ale můžete tu přidat i komentář vlastní, nějaký obecný. Pokud byste měli pocit, že v dokumentu byly provedeny nějaké změny, můžete se podívat do menu Soubor, do položky Zobrazit historii verzí, kde uvidíte všechny změny, které byly v dokumentu provedeny. Pokud byste se chtěli vrátit některé ze starších verzí dokumentů, stačí tuto verzi vybrat a kliknout na odkaz obnovit tuto verzi.